Zdar, dneska si nechá vyšetřit kůži, ponáč kůže je jeden z největších orgánů v lidském těle a rakovina kůže nás docela trápí. Česká republika zaujímá tradičně první místa v Evropě, tak se na to půjdeme podívat, bolí to, nebolí to. A taky vám ukážu, jak se vyšetřit doma přesně podle 4 základních kroků. Jdem na to. Dobrý den. Jdete na prevenci. Dobře. Pani doktorko, jak moc velký problém je melanom, kolik vám sem chodí lidí a tak? No, jestli se budeme bavit o melanomu, tak melanom patří mezi nejzhoubnější kožní, nejen kožní nádory, ale celkově mezi nejzhoubnější nádory. Při preventivním vyšetření je snížena úmrtnost na melanom až o 50%, takže určitě to má jako velký význam. Mezi rizikové faktory patří třeba věk, to znamená nad 50 let, světlá kůže, pozitivní rodinná anaméza, anebo u pacientů, u kterých se i jako vyskytl ten melanin. Vyskytl se ještě další zhoubný kožní nádory, ty samozřejmě odhalíme taky při tom preventivním vyšetření. Jedná se nejčastěji o bazaliom nebo spinaliom. Jak to bude vlastně probíhat přesně to vyšetření? Co se ode mě chce? Vyšetření se provádí ve spodním prádle, protože musíme kontrolovat celý kožní povrch, všechny záhyby, plosky, kontrolují se i pigmentové léze pod nehty. Takže musíte si odložit do spodního prádla a jinak to samotné vyšetření je neinvazivní. Navlhčím, nalekněte se, jo? Tohle znamínko bychom si mohli nafotit na těch zádech. Něco vás zaujalo? Hned vám to řeknu. Tak, jedno znamínko tady u té pravé lopatky má takovou neúplně pravidelnou pigmentaci, jo? Takže proto bych vám nabídla, že bychom si ho zdokumentovali na náš digitální dermatoskop, podíváme se na to, pak vám řeknu víc a mohli bychom ho sledovat, jo? Ta nepravidelná pigmentace je nejstejnoměrná pigmentace. Jo, že je různobarevný. Ano, jsou tam okrsky tak jako trošku bez pigmentu, jo? Aha, dobře. Tak, jo. Tak stojte prosím v sedu. Otočte prosím ke mně. Na nůžkách nic. Na hýždích nic nemáte. Na ploskách. Taky ne. A pod nechty se vám taky nedělají znamínka, tak to je dobře. To je dobrý. Takže ještě tady tohle to se podívám. Nebudeme nafocovat, to je v pořádku. Ještě co vyšetřujeme dělá? Vždycky vlasy, ale u vás je to jasný. Tam tak. Je to v pohodě. Ano. Tohle bude, nedělá to teplo. Tohle je digitální dermatoskop. Jo, jasně, princip jasně. Je jako u manuálního dermatoskopu, ale navíc obsahuje digitální kameru, kterou to vyfotíme a pak to budeme dokumentovat. Tak můžeme. Výborně. Tak je to všechno, můžete se obléct. Super, díky. Tak paní doktorko, co jsme našli? Co to je, na co koukáme? No, můžeme se podívat, co jsme nafotili. Takže
A já jsem nachodila tady to znamínko, co máte na zádech. Uh-huh. Vypadá takhle. Aha. Základně hodnotíme u znamínka, nebo i pacient sám si může vyšetřovat znamínka. Důležitý jsou ABCD kritéria. Tady mě přišlo, že je trošku nepravidelný a tady takový okrsky trošku bez pigmentu, ale nic jako významného. Jenom se to spíš chtěla zdokumentovat, že třeba až přijdete na kontrolu zase za rok, tak můžeme si zhodnotit ten vývoj toho znamínka, jestli se třeba nějak zvětšuje nebo nějak se třeba mění, můžeme pozorovat ty změny, což u manuálního dermatoskopu není možné. Tenhle počítač, kromě toho, že to teda nafotíme, tak má i automatickou analýzu, provádí se zhruba takto, kde nám nejen změří ten průměr, ale právě i podle ABCD kritérií zhodnotí ten počítač rizikovost toho znamenka. To vám můžu názorně ukázat tady. Od té oranžové jsou rizikový znamínka, na který bychom se měli zvlášť zaměřit, a který by se potom týkal eventuálně odstranění chirurgický. A tady vy se pohybujete v tom pásmu nízkorizikového znamínka, takže je to v pořádku. Takže jsem v pohodě. No a ten další rozměr té digitální dermatoskopie my jsme neviděli hned, ale při další návštěvě, a to je takzvaný follow-up, to znamená vývoj toho znamínka. Když byste přišel třeba za rok, tak to znamínko můžeme právě takto kontrolně změřit a vidíme tam případný progresy té velikosti, anebo můžu pozorovat i podrobné změny na tom znamínku, což je velmi důležitý a to právě se děje a hlavně u těch pacientů, co mají ty atypické pigmentové léze. A paní doktorka, jak to vůbec s tou kožní prevencí, od kdy má člověk chodit, jak často? Tak my doporučujeme základ je starat se o tu kůži, samovyšetření kůže právě podle ABCD kritérií, chránit se proti sluníčku, vyhýbat se spálení na slunci a pak samozřejmě preventivní kontroly znamének jednou ročně. A má to člověk absolvovat od 18? A vyšetřujeme i děti, určitě. Aha, tady záleží od konkrétního pacienta nebo klienta, od počtu znamínek, rizikovosti těch znamínek a podobně. Nejde takhle úplně paušálně odpovědět, ale můžu doporučit, ano, preventivní vyšetření znamínek jednou ročně je velmi vhodné. Uh-huh. A je to jako u kolonoskopie, o které jsme nějaký točili, že to platí pojišťovna jednou za rok? Je to v rámci pojištění, ano. Super. Pokud má pacient třeba syndrom dysplastických nervů, to znamená, má mnohočetný atypický nervy, tam to pojišťovna hradí i častěji. Uh-huh. Jak dopadlo konkrétně to moje vyšetření, to moje znamínko? Teda? Takže vaše vyšetření dopadlo výborně. Můj závěr je, že máte klidný pigmentový nervy, takže stačí přijít na prevenci za rok. Aha, tak to je super. A kdybyste náhodou tady něco na mě našla, ano. Jak vlastně rychlá může být ta péče? Si mě tady rovnou můžete nechat rovnou do mě řezat? Nebo jak to ano, ano, pokud je to nutné, tak jsme schopni i v den vyšetření zajistit odstranění toho znamínka. Znamínko se odstraňuje samozřejmě chirurgicky excizí. Aha. Je to bezbolestný zákrok, protože to aplikujeme předtím lokální anestezii injekčně. No a zaniklo samozřejmě posun na histologický rozbor. A to trvá asi 14 dní nebo? Ta histologie je týden 14 dní, u nás teda. Uh-huh. Samozřejmě v nemocnicích je trošku jiný, je tam větší množství pacientů třeba. Jasně. Schopni zařídit to dřív. No. Dermelanomu jsme prošvihli kvůli koronasituaci, ale na to, abyste se nechali vyšetřit, nepotřebujete Mezinárodní den melanomu. Skočit si na prevenci je opravdu úplně jednoduchý a co je už opravdu úplně dokonale jednoduchý, je doma se vyšetřit podle těch 4 bodů, o kterých jsme mluvili. Takže na to nepečte, kůže je důležitá, good luck u dalšího dílu. Zdar, tak další otvor vyšetřený. Pokud vás zajímají další vyšetření, klepněte na tohle nebo na tohle a dejte odběr, ať vám chodí notifikace na nový videa. Těším se u dalších vyšetření.